Barbara Marciniak Kosmické elektromagnetické frekvence 4. 8. 2021. Láska k sobě samému je jednou z nejlepších investic, které můžete učinit. A je to také nejlepší způsob jednání. Znamená to pečovat o sebe myšlenkami, slovy i skutky. Ke skutkům lásky k sobě samému patří dobrá péče o své tělo a to jak uvnitř, tak i na venek. Chcete-li být skutečně zdraví, bohatí a moudří, musíte být ve svém těle plně přítomni, abyste ho mohli co nejefektivněji využívat. Dobré zdraví a správná péče o tělo jsou skutečnými znaky vnitřního bohatství a správného myšlení, a vytvoření lepšího zdraví se často rovná změně starých návyků. Nejdůležitější je, abyste byli ochotni se učit o tom, jak fungují těla. Tělo je vysoce přizpůsobivé. Genom vždy aktivně reaguje na vaše požadavky tím, že se mění a učí se plnit nové úkoly, aby tělo zachovalo funkčnost. Udržuje vás životní energie a v genech jsou elektromagnetické kódy, vzory pro uzdravení vašeho těla. Přestože vaše myšlenky a pocity mají obrovskou moc uvádět energii do pohybu, na fyzické úrovni vyžadují buňky vašeho těla něžnou láskyplnou péči, aby byla zachována podpora fyzického systému. Vaše buňky. Krevní zásobení a orgány jsou ovlivňovány potravou, kterou víte, vodou, kterou pijete, kvalitou vzduchu, který dýcháte, a množstvím slunečního světla, kterému jste vystaveni. Čím plnohodnotnější je vaše strava a čím více kyslíku přivádíte do svého systému, tím vitálnější jsou vaše buňky. Přestože je tělo vysoce přizpůsobivé a dokáže úspěšně přeměnit mnoho toxických energií, váš biologický systém bude přesto nejlépe prospívat ve specifických podpůrných podmínkách. Příroda vám poskytuje ty nejlepší životadárné energie. Věnujte více času péči o své smysly v přírodě. Vedle nesrovnatelného daru krásy poskytuje příroda hojnost rostlin a stromů, které produkují potravu a kyslík naplněné kosmickou energií. V tělesnosti je váš dech nejpřímější metodou výměny energie s vesmírem a je také spojovacím článkem mezi kosmickými silami. A složitými operacemi neurologického systému vašeho těla. Kvalita vašeho dechu souvisí s množstvím dýchání, které vykonáváte na přirozeném slunečním světle. Během hodin denního světla vlastně vdechujete důležité informace, které se vlévají do atmosféry. Správné dechové návyky jsou nezbytné pro jasnou mysl a pokud je pravidelně uplatňujete, výsledky vždy zvýší vaši osobní pohodu. Nezapomeňte se soustředit na vědomé dýchání. To znamená věnovat pozornost procesu tak, že budete směřovat dech do spodní části plic a při nádechu pohybovat bránicí ven a při výdechu dovnitř. Najděte svůj rytmus a dýchejte. Zvyk mělkého dýchání, tedy dýchání pouze do horní části plic a hrudníku, postupem času pomalu připravuje tělo o životadárný kyslík. Hluboké okysličování obnovuje vitalitu vašeho těla a pomocí specifických praktik ho lze využít také k odstranění emocionálních nečistot uložených v těle. Na Zemi je tradice ctění praxe uvědomování si dechu nadčasová. Navázání vědomého spojení s dechem zaměřuje vaši pozornost na přítomný okamžik v němž si můžete vychutnat zkušenost, že máte tělo. Přivádění kyslíku do všech úrovní těla je jednou z nejlepších cest k vitálnímu zdraví. Činnosti pro posílení zdraví však musí být doprovázeny také přesvědčením o vlastní hodnotě. Nejčistší kyslík a nejlepší organické potraviny sami o sobě nevyléčí nemocné tělo, které je v obležení přesvědčení o vlastní nehodnosti. Je všeobecně známo, že vašemu tělu prospívá voda. Přesto lidé často zbytečně trpí záhadnými bolestmi a fyzickými potížemi, zácpou, sexuálními poruchami a migrénami souvisejícími se silnou dehydratací organismu. Abyste mohli optimálně fungovat, musíte svůj organismus hydratovat tím, že každý den vypijete alespoň 2 litry kvalitní, čisté, nefluorované vody, která doplní energii vašim buňkám a odplaví z nich veškeré toxické látky. Voda je také vodičem elektřiny a dobře hydratované tělo s náze pojme nárůst kosmických elektromagnetických frekvencí, které je třeba integrovat. Když budete pít hodně vody, budete lépe spát a budete mít mnohem více energie. Bez ohledu na to, jaké přesvědčení vyznáváte, stála strava, složená z rychlého občerstvení, mastných smažených jídel, zpracovaných potravin s chemickými přísadami, náhražek cukru a limonád neposkytuje žádnou výživu potřebnou pro optimální výkon vašich buněk. Nenamlouvejte si, že stačí myslet na dobré věci a vaše tělo bude zdravé, zatímco budete pokračovat v konzumaci nutričně ochuzených potravin. Musíte být praktičtí s ohledem na zákony fyzické reality. Dokážete si o sobě myslet, že jste čistí, aniž byste se osprchovali? Vaše tělo musí využívat a zpracovávat kvalitu a množství toho, co sníte a pokud do svého systému nalijete dostatek kalu, ucpe se a přestane fungovat.